Chcete si sami vytvořit webové stránky? Jednoduše a bez znalosti kódu? Řešením je online nástroj pro tvorbu webu. No a dneska se na jeden takový podíváme. A to sice na MioWeb, který patří mezi nejoblíbenější na trhu. Vítejte u našeho dalšího videa na kanále 5nej. Pokud chcete dostávat upozornění na nový obsah od 5nej, odebírejte videa z našeho kanálu, předem děkujeme. No a teď už se pojďme podívat na MioWeb. Momentálně se nacházíme na webu 5nej, kde najdete naše srovnání nejlepších nástrojů pro tvorbu webu, mezi kterými je právě i MioWeb. Pokud chcete vidět více, můžete se jak na toto srovnání, tak i na samotnou recenzi, kterou já právě teď rozklikávám, podívat. Všechny odkazy najdete dole v popisu videa. Tak a já kliknu na navštívit stránku. A jsme tady. Napřed na začátek mi možná dovolte říct si pár slov o samotné službě MioWeb. MioWeb je online nástroj pro tvorbu webových stránek, který byl vytvořen v České republice. Tvorba webových stránek je tu velice jednoduchá a může se jednat o stránky osobní, firemní, pro soukromé či profesionální využití, záleží na vás. Každopádně důležité je to, že vy nemusíte umět programovat. Jednoduchost a rychlost, v tom tkví to kouzlo. MioWeb spadá do skupiny nástrojů od Smart Selling, přičemž základem platformy je nejznámější redakční systém WordPress, jenž je obohacený o celou řadu funkcí. MioWeb můžeme rozhodně považovat za jedno z nejlepších řešení na trhu a jeho obrovskou výhodou je také to, že je kompletně v češtině. Tak pojďme se podívat na samotný web. Tak tady na nás kouká 14-denní jízda zadarmo, kterou využijeme a společně se na tuto jízdu vydáme. Web pro váš biznis, projekt nebo nápad, který poroste s vámi a má skvělé výsledky. V podstatě MioWeb nemá žádná omezení, nebo spíš každý si tu najde to, co hledá, každý možná trošku jinak, ale MioWeb vám přinese opravdu skvělý funkční web, který vytvoříte snadno a dokáže ho vytvořit i amatér. Každopádně, pokud bychom přece jen se měli zaměřit na to, pro koho MioWeb ne, potažmo pro koho není úplně vhodný, tak je to asi pro uživatele, kteří chtějí mít svůj web upravený opravdu do posledního detailu, kteří chtějí zasahovat do jeho úprav v neomezené míře, do struktury webu a tak dále. Takže pokud je tu někdo, kdo opravdu hodně rozumí kódování a například se zabývá i tvorbou vlastní grafiky a chce mít web vyšperkovaný podle sebe do nejmenších detailů, tak pro toho by možná MioWeb mohl být až příliš jednoduchý, ovšem nejspíše drtivá většina uživatelů právě tu jednoduchost, rychlost, přehlednost a dostupnost MioWebu ocení. Naší misí je zažehnout a dát to nejzázemí i vašemu projektu. Tvořte si svůj svět. Tradice od roku 2012, uživatelů přes 5000 a skoro 10 000 webů. Stavit si web složitě sám nebo důvěřovat někomu cizímu a co MioWeb, objevte jinou cestu k novému webu. Tady bych se možná na chvilinku zastavila u toho základu, a to sice tvorba webu jako taková. Tady v podstatě tento odstaveček to velice dobře zhrnuje. Víme, kolik času a studia to stojí stavět si web sám, když si troufnete. Víme, kolik nervů a trpělivosti je třeba, když web někomu svěříte. Čekáte a čekáte a někdy se už nedočkáte. Víme, kolik to stojí, když web zadáte agentuře a co se pak děje, když si přestanete rozumět. Začínáte znova. Čas, energii a vložené peníze už vám nikdo nevrátí. Svým způsobem možná taková jako nejlepší možnost, pokud to ale dovedete, je postavit si web od základu sám, abyste věděli a udělali přesně to, co chcete. Do nejmenších detailů, jak už jsme vlastně dneska zmiňovali, je potřeba umět kódovat, programovat a tak dále a hlavně ta tvorba webu vás připraví o velké množství času. Protože tvorba webových stránek to je dneska už takovým standardem velice důležitým. Dneska webové stránky potřebuje velké množství lidí a ta cesta k jejich vytvoření, ačkoliv je vlastně jednoduchá, když znáte MioWeb například, ale pokud nevíte vůbec nic, tak to pro vás může být velice složitá, možná taková komplikovaná cesta, než najdete to řešení, které vám bude vyhovovat. A nabízí se nespočet možností, jak vytvořit web vlastními silami bez znalosti kódu. Jestliže hledáte skutečně jednoduché řešení, pak v podstatě jediným řešením je právě online nástroj na tvorbu webu.
Online nástroj pro tvorbu webu, tak jedná se o hotové řešení, díky kterému je schopný každý vytvořit web podle svých představ. To vše se děje online a bez znalosti kódu. Většinou u všech takovýchto nástrojů platíte měsíční poplatek. A jak už jsem říkala, toto řešení ocení především lidé, kteří chtějí vlastní web, ale nemají mnoho zkušeností s kódem. Pokud je mezi vámi někdo takový, tak opravdu Mio web nebo nástroje pro tvorbu webu jsou pro vás ideálním a tím nejlepším a něčím, co vám opravdu pomůže. A chtěli jsme to nejlepší z obou cest. Svoboda a rychlost, funkce a výsledky, kreativita, design a styl, růst a rozvoj, delegování a pomoc. Mio web toho nabízí opravdu mnoho. A já bych se teď možná na chviličku ještě zastavila u toho, co všechno přináší, dejme tomu vás třeba trošku nalákat. Zkrátka pozastavit se u možností, které Mio web přináší a které by vás mohly zaujat a do budoucna vám pomoci. Co se týká marketingu a propagace, tak pokud je v něčem Mio web opravdu dobrý, tak je to právě oblast marketingových možností. A s platformou vytvoříte pěkné minimalistické weby, které kladou důraz na konverzi. Co to je konverze? Pokud někdo z vás neví, tak na internetu se označuje jako situace, kdy návštěvník webových stránek vykoná provozovatelem žádanou akci, jež má pro něj zejména obchodní užitek. Řada funkcí vám pomůže budovat e-mailovou databázi či propagovat svůj vlastní produkt. Díky drag and drop editoru zvládnete vytvořit vlastní prodejní landing page, stejně tak snadno lze vytvořit minimalisticky vypadající blogový příspěvek. Drag and drop ovládání to je velice důležitý bod. Je to typ grafického uživatelského rozhraní, které umožňuje možnost ovládání pomocí přetažení objektu z jednoho místa na druhé. Vizuálně tedy uživatel vidí, kam daný objekt přesouvá a není třeba nic zadávat ručně. My to potom vyzkoušíme, takže to uvidíte na vlastní oči. Na tomhle funguje tvorba webu prostřednictvím Mio webu a je to skvělé, je to právě jednoduché, všechno vidíte na vlastní oči, takže je to super. A ještě tu byla zmíněna landing page, neboli přistávací stránka. To je souhrnný pojem pro stránky na webu, které nejčastěji slouží k prodejním účelům. Označit tak ale můžeme jakoukoliv stránku, na kterou návštěvník vstoupil jako první. V průběhu času se tak začaly nazývat stránky, které jsou takzvaným magnetem na návštěvníky. Může jít například o stránku s představením služby, produktu, firmy či na stránku sbírající e-mailové kontakty. Bývá většinou pěkně graficky zpracovaná, obsahuje textový i multimediální obsah a nechybí tlačítko volající po akci, například koupit, registrovat, vstoupit, stáhnout a tak dál. Nechybí tlačítka pro rychlé sdílení na sociálních sítích, možnost blogu, metadata u příspěvků, stejně tak metadata u stránek, u kategorií, u obrázků, e-mail marketing, Facebook Pixel, Google Analytics, Google Search Console a kontaktní formulář. U toho designu a stylu k dispozici máte celkem 31 šablon webů a více než 40 šablon stránek, více než 250 šablon obsahových bloků, orientovaných zejména v oblasti osobních či firemních webů a web nastavujete pomocí globálního nastavení a drag and drop editoru, jak už jsme zmiňovali, využít můžete i prostředí WordPressu. 28 šablon zdarma, responsivita je samozřejmostí. To znamená, web se bude hezky zobrazovat, ať už jste na počítači, mobilu, iPadu, tabletu. Můžete přidat rozšíření, pluginy, samozřejmostí je i vlastní CSS, možnost vícejazyčnosti webu, manipulace s rozložením webu, vlastní písmo či úprava barevného rozložení. Jak už jsme si dneska říkali, obrovskou výhodou je jednoduchost. Jelikož je platforma stavěná pro marketéry, je prostředí intuitivní a vše je možno udělat bez znalosti kódu. Ovládáním vás zpočátku provede šikovný průvodce a pokud vám to nebude stačit, můžete se obrátit i na podporu, která je taktéž skvělá. Jak už jsem také dnes zmiňovala, Mio web je kompletně v češtině, což je pro mnoho lidí další velkou výhodou. Je to určitě takový příjemný bonus, pokud se nekamarádíte s angličtinou, tak se vůbec nemusíte obávat, tady všechno najdete česky. A samozřejmě nechybí ani nápověda. Nechybí zde ani důležité parametry jako vlastní doména, SSL zabezpečení, dostatečné místo na disku. Cena sice patří mezi lehce dražší, už jen proto, že platíte licenci za každý další web,
Web máte zálohovaný, ale za vyvolání zálohy platíte jednorázově 500 korun. Web máte hostovaný na serveru MioWebu a nemůžete si jej dát na svůj hosting, což by pro někoho nevýhoda být mohla. Samozřejmostí je i možnost e-shopu a oznámení cookies. No a podpora, tak MioWeb sice nemá live chat, ale má vynikající podporu přes e-mail. Komunikují rychle, ochotně a na výběr máte také mezi kontaktním formulářem a telefonickou podporou. Odpověď přijde většinou do 1 hodiny. Komunikace je tedy zvládnutá výborně. Když si s něčím nevíte rady, tak odpověď vždy přijde kvalitní a srozumitelná. Tak pojedeme dolů. Čas na nový web, MioWeb. To je hezké. Jednoduchý editor, krásné stylové a designové šablony, funkce pro váš marketing, výsledky a konverze, know-how a edu, support and webmasters. Vidíte tady zrovna e-shop přímo na webu, to už jsme si taky zmiňovali, takže tady je takové shrnutí a já si myslím, že se shodneme na tom, že MioWeb působí velice sympaticky, ale zároveň i profesionálně. Jednoduše, ale právě v tom tkví ta velká výhoda. Čas běží a vy potřebujete nový web. Tady vidíte členy týmu MioWeb, jejich 21, jsme MioWeb z Brna, je nás 21 a děláme pro vás tu nejapku pro tvoření webů na světě. Tak, tady je to ještě jednou napsané, že v dávných dobách tomu bylo všechno jinak, grafik, programátor, a současnost nabízí daleko jednodušší a dostupnější řešení pro všechny, což je úžasné. Uživatelé si oblíbili heslo jednou zkusíš a už musíš. Tady máme nějaké reference, můžeme se podívat i na nějaké další. Tady vidíte spokojené uživatele a zákazníky MioWebu, kteří tedy tuto platformu doporučují. Tady dokonce Lukáš Kochrda. Webové stránky tvořím už více jak 10 let, ale teprve s prvním webem, který jsem před 2 lety postavil na MioWebu, se moje vášeň propojila s dokonalým nástrojem, který mi umožňuje moderní funkční weby tvořit s maximální jednoduchostí. Když se podíváme ještě tady dolů, tak MioWeb, funkce, šablony, e-shop, ceny aktuální, weby na míru, často kladené otázky. Můžeme se na to podívat, takže když kliknu na funkce, tak my už jsme si to vlastně trošičku rozebírali před chvílí, co všechno MioWeb nabízí, takže ano, široký výběr šablon, webů, stránek a bloků. Můžeme se podívat na ukázky šablon, přičemž šablony jsou plně editovatelné, to znamená, že si můžete vybrat, ale potom následně upravovat. Takže tady vidíte, jak to může vypadat, tak tady zrovna máme knížku, tady zase italskou pizzu, kávu. Takže vidíte, že je to různorodé, ta škála je bohatá a pestrá, tady máme nějakou zdravou výživu, výživového poradce. Takže záleží na vás, jaký web chcete. MioWeb v podstatě nabízí úplně všechno. Dokáže se přizpůsobit vám jako klientům, takže záleží na vás, jaký web chcete mít, jestli osobní nebo firemní, čemu se chcete věnovat. Tady třeba, kdybych klikla na osobní, tak tady vidíte příklady osobních webů, třeba restaurace. My už jsme to všechno viděli, protože to bylo v té kolonce vše, ale tady je to ještě takto hezky rozstříděné. Předefinované obsahové bloky, to právě souvisí s tím jednoduchým a rychlým přidáváním obsahu, skládání nových stránek, nemusíte se tolik trápit se strukturou a obsahem. Mnoho elementů, ze kterých snadno poskládáte obsah webu, to jsou právě ty jednotlivé elementy, které na ty stránky můžete vkládat podle toho, jak potřebujete. Každý element má svoje nastavení, které ovlivňuje nejen obsah, ale i jeho vzhled. Takže například textové pole, formulář, video, HTML, reference, odpočet. Na jednu stranu jednoduché, ale přitom tolik efektivní a úderné, ale v tom je právě to kouzlo, protože proč věci zbytečně komplikovat, když můžou být funkční a přitom jednoduché a uživateli dostupné a přístupné. Plně responsivní design, to jsme dneska už taky zmiňovali. Tady vidíte, že se může vytvářet i e-shop, i když ta tvorba e-shopu na MioWebu se doporučuje spíše menším e-shopům, tady je to přímo i napsané, jednoduché řešení pro menší e-shop cca do 50 položek, který dokážete založit a používat, i pokud jste úplný začátečník. To znamená, že kdyby tady byl náhodou někdo, kdo chce mít obrovský e-shop s miliardou, nebo klidně i s několika stovkami položek, tak pro vás MioWeb úplně vhodný není, ale pokud chcete mít e-shop, malý e-shop, tak MioWeb rozhodně můžeme doporučit. Blog
Ano, mít blog je fajn vždycky, protože můžete zase navázat trošičku jinak kontakt s návštěvníky vašeho webu. Můžete pro ně psát zajímavé články, pokud máte třeba e-shop, tak to můžete s tím e-shopem hezky propojit, že tam budete doporučovat různé produkty a tak dále. K tomu všemu to hezky propojit všechno se sociálními sítěmi, Facebook, Twitter, Google+, a mnohem více, a je to značka ideál. Neomezený počet prodejních kampaní na jednom webu. Takže máme jeden web, ale můžeme vytvářet neomezené prodejní kampaně. Výměnou za kontakt pustíte své návštěvníky do chráněné části webu, kde mohou například sledovat videa s hodnotným obsahem zdarma. Předáte jim tak základ svého know-how a zvýšíte důvěryhodnost. Kampaně zakončena prodejem vašich služeb nebo online produktů, který je díky obsahu zdarma úspěšnější. Tady dole členská sekce pro registrované uživatele. To znamená, že pokud chcete, můžete i prodávat online kurzy nebo vytvářet obsah pouze pro platící klienty. Záleží na vás, to potom je potřeba se zamyslet nad tím, co vlastně chcete dělat, promyslet to do detailů, uvědomit si všechny možnosti, které máte, a poskládat to nějak tak, aby vám to fungovalo a aby vám to dávalo smysl. Napojení na e-mail, marketingové nástroje. Ano, můžeme budovat databázi kontaktů. Na dva kliky se vloží web formulář ze smart emailingu nebo jiného e-mail marketingového nástroje přímo do stránky bez kopírování HTML kódu. Takže tohle je taky velice rychlé, jednoduché a přitom efektivní. Tak napojení na FAPy a prodejní formuláře. Takže se ten váš web dá krásně propojit s fakturačním systémem FAPy, ve kterém můžete vytvářet prodejní formuláře. Díky propojení s MioWebem si tyto formuláře nejen snadno umístíte na web, ale můžete například nastavit i to, aby se po zaplacení klientovi vytvořil účet v členské sekci. No a jak už jsme dnes také hovořili, MioWeb běží na WordPressu, takže to už pro nás není žádná novinka. Každopádně právě to je jedním z důvodů, proč to všechno tak krásně funguje a je to funkční. To propojení MioWebu a WordPressu nám otevírá mnoho nových dveří a máme tu snadné ovládání, ale zároveň velké množství pluginů, které mohou vylepšit váš web. No a tady vidíte další užitečné funkce pro tvorbu webu. AB testování, to znamená zjišťování, jaká stránka je na tom lépe. Takové srovnání, mohli bychom říci. Vyskakovací okna, která jsou také velmi funkční. SEO, to znamená, každá stránka má své SEO nastavení, to vám pomůže posílit vaše pozice ve vyhledávačích. Facebook, každé stránce lze nastavit Facebook atributy, které ovlivňují zobrazení stránek na Facebooku. Kompletně v češtině, již zmiňovaná, ale opravdu obrovská výhoda. A každopádně, pokud si MioWeb nainstalujete na slovenský WordPress, tak ty stránky budou ve slovenštině, což je taky skvělé. Česká podpora je zkrátka skvělá. Affiliate, sledovací, konverzní, ale i další kódy můžete nastavit pro celý web nebo pro každou stránku. Smart emailing formulářem, jak jsme si říkali, jednoduché, na dva kliky. FAPy formulářem, přístup do členské sekce. Takže ano, sami na pár kliknutí vytvoříte skvělý firemní osobní web, blog, e-shop, prodejní stránky, expertní web, kampaně, registrační stránky, členské sekce, webinářové stránky a vše plně responzivní. Troufám si říct, že téměř každý MioWeb ocení a že téměř každý tu najde přesně to, co hledá pro sebe. Tak šablony, na ty jsme se už dívali, takže já rozkliknu e-shop. Jestli tady ještě něco, u čeho bychom se měli pozastavit. Můžeme prodávat fyzické, ale i elektronické produkty, takže například e-booky, školení, vstupenky na konference, online kurzy a další. Po zaplacení lze nastavit akce, které zajistí, že se vašim klientům automaticky pošlou přístupové údaje do členské sekce nebo odkaz ke stažení e-booku. Vy se tak nemusíte o nic starat, což je rozhodně velice příjemné. Tlačítko koupit pro expresní nákup. Když vložíme expresní prodejní tlačítko, tak náš návštěvník může nakoupit doslova na tři kliky. Skvělý nástroj pro prodej e-booků, vzdělávacích programů i akční nabídky. Moderní design, v jednoduchosti je krása. Přizpůsobí se všem zařízením, ano, to víme. Skvělé propojení e-shopu s vaším webem. To je právě to, jak to všechno může, když chcete dávat smysl nebo spíš jak drobnosti. A maličkosti, dá se říct, můžou tvořit jako výborně fungující celek. Takže vy můžete mít e-shop a díky řadě nových e-shop elementů můžete propagovat, prodávat produkty kdekoliv na webu, dělat prodejní kampaně a akce, umisťovat nejprodávanější zboží v rotujících banerech a podobně.
takže fantazii se meze nekladou. Varianty produktu, což je taky super, napojení na chytrý fakturační systém FAPI, ano, to víme, napojení na platební a bránu GoPay. Vaši zákazníci si budou moci vybrat z více do platebních možností, včetně online platební karet, expresního bankovního převodu, PayPal, platba přes SMS. No a tady máme nějaké další vlastnosti. Neomezené množství produktů, jednoduché skladové hospodářství, dostupnost zboží podle stavu skladu, množstevně omezené slevy zboží, parametry produktu, kategorie zboží, vyhledávání zboží, element pro výpis produktů, vlastní způsoby doručení, vizuální editor, seznam objednávek, podpora affiliate, tlačítko pro expresní nákup, chytré statistiky prodejů, podobné zboží a galerie produktů. No a jak vidíte, tak tady je i sekce Připravujeme, což je další věc, která se mi na MioWebu hodně líbí, že oni, já si troufám říct, že jsou skvělí už teď, opravdu patří mezi ty nejlepší na trhu, ale i tak se oni neustále snaží zdokonalovat a přinášet nové funkce a možnosti, takže tady vidíte, co pro nás do budoucna připravují, akce nad produkty, uzamčený obsah, který se zobrazí po zaplacení, pořád vymýšlíme další funkce pro zvýšení vašeho zisku. Takže, ano, takhle může třeba vypadat náš e-shop. Já myslím, že to jako jsou moc hezké e-shopy. Tak, 30 dní garance vrácení peněz. Takže se nemusíte bát, pokud vám to nebude vyhovovat, tak ještě své peníze dostanete zpátky. Tak, ceny aktuální. To je pro nás určitě důležitý bod a moment zastavení, protože finance to je něco, co asi bude zajímat úplně každého. Jak už jsem dneska jednou říkala, tak ta cena patří mezi lehce dražší a hlavně i z toho důvodu, že platíte licenci za každý další web. Například Webnote to má trošku jinak, tam nejde o počet webů. Tady ano, takže tady opravdu za každý další web musíte zaplatit novou licenci. Ovšem ten poměr cena versus výkon nebo počet služeb, které dostanete, jako rozhodně dává smysl a vyplatí se do MioWebu zainvestovat. Tady vidíte tři možnosti, které máte. Tady MioWeb Start, MioWeb Business a MioWeb Profi. Ten MioWeb Profi, tak tady přímo vidíte, že to už je pro někoho, kdo potřebuje pět a více webů pro sebe nebo klienty, kdo chystá větší projekt a chce pro něj weby na MioWebu. Takže v tomto případě už platí taková jako nabídka na míru, to znamená, že když tady kliknu, tak tady na mě vyskočí takový dotazník, kde vy přiblížíte, co přesně byste chtěli a MioWeb vám pošle nabídku přímo pro vás, jak je tady napsané, nabídka na míru. A drtivá většina lidí asi si vybere jeden z tady těchto dvou tarifů. Potřebuji web a chci být vidět, chci online vizitku nebo webovou prezentaci, vše potřebné pro jednoduše krásný a funkční web na počítači i mobilu. Potřebuji prodávat a růst, chci prodejní automat, e-shop, členské sekce, vše potřebné pro úspěšný profesionální web s extra moduly. Jinými slovy, ale to každý z vás poznal, MioWeb Business přináší více možností, tam máme i ten e-shop, kampaně, členské sekce. MioWeb Start toho nabízí vozovky míň, ale bude stačit velkému množství lidí, protože i tak toho nabízí spoustu. Tady v podstatě se to opravdu liší až tady v té kategorii e-shop a kampaně a členské sekce, jinak je to všechno vlastně stejné, například i ta velikost 10 GB, 10 GB, 71 plus šablon a vzorů, jo, takže tady se to liší hlavně tady v těchto dvou sekcích. Takže pokud někdo chce mít i toto, nebo využívat i tyto možnosti, tak potom je pro něho vhodný MioWeb Business, ale pokud vám stačí tady tohle všechno, tak se spokojíte i s MioWebem Startem. Přičemž tady vidíme ty ceny, za rok je to 4,5 tisíce aktuálně, včetně DPH, nebo už od 970 korun včetně DPH měsíčně. Ten MioWeb Business nyní necelých 10 tisíc korun včetně DPH ročně, nebo měsíčně včetně DPH necelých 1500 korun. Tak já se jdu takto dolů, protože tady jsou ještě další služby, které MioWeb nabízí. Servisní zásah technika 1210 korun za hodinu, včetně DPH. Přesun webu na naše servery 605 korun, včetně DPH za hodinu. Obnova webu za zálohy 1210 korun, cena z DPH.
Takže třeba ten servisní zásah technika, tak to je právě pro případy, kdy potřebujete upravit nějakou specialitku, jak se tady píše, na kterou se nevztahuje klasická podpora, tak je to možné, můžete si objednat servisní zásah technika, který vám pomůže a váš problém nebo přání vyřeší či splní. Takže tady jsou ještě další možnosti. Dále webmaster k vašim službám. Chcete si nechat vytvořit web na MioWebu od profesionála, potřebujete individuální konzultaci, pomoc s určitou částí webu nebo přímo vytvořit a nastavit celý web, tak můžete využít služeb webmastera, takže opět další možnost, která tady na vás čeká, a pokud budete chtít, tak není problém využít i této služby. Tak web na míru, pokud chcete, tak si můžete nechat vytvořit web na míru. Tak jsme už vlastně byli. V podstatě začíná to tím, že vyplníte nezávazný dotazník, představu, potom se domluví telefonická konzultace, kde se všechny vaše představy proberou, jestli je vůbec MIO web schopný to realizovat, a domluví se podrobnosti, potom objednávka a tak dále. Takže pokud chcete, můžete mít web na míru. Tady máme nějaké ukázky. Tady máte tým lidí, který vám s webem může pomoci. Takže si můžete vybrat svého webmastera, člověka, který vám web vytvoří. Přičemž každý z nich je samozřejmě jiný. Jsou to všichni profesionálové a odborníci, ale každý z nich má třeba jiné preference nebo oblasti, kterým se věnuje, takže si můžete vybrat toho svého pravého. Třeba tady víno, hlavní jako preference, třeba školství. Tady třeba fitness svět a zdravý životní styl, tak třeba kdybychom klikli na tohoto pána, tak vidíte. Krok jedna k webu, dotazník, takže bychom tady vyplnili dotazník. Tady už by bylo předem dáno, že preferujeme tohoto webmastera, kdybychom třeba chtěli mít web o zdravém životním stylu. Samozřejmě mohli bychom si vybrat i někoho jiného, ale tam přímo bylo napsané, že Štěpán Gold se na to rád zaměřuje. Takže je to jednoduché. Vyplníte formulář a potom přichází další kroky. Tady máme často kladené otázky a několik sekcí. Začínáme tarify a ceny, šablony a vzhled, funkce, technické otázky pro profesionály. Jak už jsme dneska také zmiňovali, podpora MioWebu je úžasná. A pokud nenajdete odpověď například tady na svou otázku nebo v nápovědě, tak není problém kdykoliv napsat, popřípadě zavolat, a dozvíte se odpověď, na kterou čekáte a kterou potřebujete. Podpora je vlídná, ochotná a vysoce profesionální. Třeba tady je možné se na někoho obrátit, když si s ničím nebudu vědět rady. Samozřejmě v případě jakýchkoliv dotazů týkajících se MioWeb se neváhejte obrátit na naši podporu e-mailem či telefonicky. Rádi vám zodpovíme jakékoliv vaše dotazy či připomínky. Tady jsou potom další ty oblasti, funkce, technické otázky pro profesionály. Popřípadě nenašli jste odpověď, tak jsou tady další možnosti. Dále tady máme komunitu, tak když kliknu na blog, tak vidíte, že MioWeb má svůj blog a dokonce točí i videa na YouTube, která vám dokáží mnohdy jako pomoct a hodně, protože je tam velké množství fajn návodů nebo videí, která se zabývají různými typy a triky, které vám mohou pomoci i potom s tím, jak svůj web vést a třeba jaké nové vychytávky na něho vkládat. Takže MioWeb rozhodně jde s dobou. A tady třeba vidíte efektivní propagace webových stránek na sociálních sítích s minimálními náklady a tak dále. Takže blog přináší spoustu nových informací typů triků, vychytávek. Potom tady máme workshop živě. Můžete se zúčastnit workshopu, který by vám měl pomoci, který bude praktický i vzdělávací. Takže rozhodně, když se, já nechci říct, že upíšete MioWebu, ale když ho začnete používat, tak se vám otevře mnoho a mnoho dveří, včetně velké pomoci od MioWebu, které můžete využít a potom pro svůj celý život v podstatě s tvorbou webu. Jak vytvořit web? Tak tady je 7krokový průvodce vytvořením vlastních webových stránek. První, zakoupení MioWebu, druhé, přihlášení a výběr šablony webu, třetí, tvorba webu začíná, 4, snadná úprava šablony, 5, využijte naplno funkce MioWebu, 6, podpořte web marketingem, 7, spuštění webu. Tady jsou ukázky hotových webů. Když dám na jak založit blog, tak jak založit blog, přehledný návod s 11 typy, díky kterému to hravě zvládnete i vy. Takže opět velice zajímavý text, různé typy, triky k tomu, jak psát blog
a tak dále, takže pokud vás to zajímá, tak tenhle článek je jednoduchý, je vlastně i stručný, ale zároveň výstižný a přináší dostatečné množství zajímavých informací, které vám rozhodně dokáží rozšířit vaše obzory. Když kliknu na webový slovníček, tak tohle je další super funkce, kterou tady můžete najít, protože zde se vysvětlují slova a zkratky, na které můžete při tvorbě webu a online marketingu narazit. Třeba marketingový mix, tak kliknu a mám to tady hezky vysvětlené. Takže když projdete tady všechny tyto pojmy, tak budete zase o něco chytřejší. Tak, kolik stojí web? Opět další poučný článek s velkým množstvím nových informací, kde najdete všechno, co se týká ceny webu. Takže opět zajímavé čtení, které mě osobně taky dozvěděla jsem se mnoho nových informací, takže doporučuju. A potom ještě u komunity je vzdělávání. A tady jsou právě vzdělávací materiály a různé kurzy. Tady praktické informace k tvorbě webu, provozu webu a fungování online. MioWeb vzdělává, série zdarma 7 videí pro upevnění vašich základů na internetu, návody krok za krokem, jak vylepšit jednotlivé oblasti vašeho online fungování. Když to rozkliknu, tak my můžeme takhle vstoupit zdarma. Vyplnili bychom jméno, e-mailovou adresu. Každopádně já mám ráda videa, protože mi vždycky pomůžou asi úplně ze všeho nejvíc. A tohle je skvělá možnost, kterou zvolit, pokud se chcete zdokonalit a načerpat nové informace a vědomosti. A to, že MioWeb natáčí vzdělávací videa, se mně osobně hodně líbí. Dále, jak založit blog, jak vytvořit web na MioWebu, blog v MioWebu, slovníček webových pojmů. Tady jsou záznamy vysílání a webinářů, což je další super věc, základní práce s MioWebem, pokročilá nastavení v MioWebu, základní nastavení blogu a tak dále. Můžete využít individuálního školení, MioWeb workshopy, online kurzy, školení našich partnerů, takže nejenže MioWeb je jednoduchý sám o sobě, ale on se i snaží vám pomoci úplně neuvěřitelným způsobem, takže je to skvělé. Tak tady ve sloupečku o nás, kdo jsme, tak to bych možná jenom ještě rychle ukázala a zmínila. Tady najdete takové jako velice hezké přehledné povídání o historii MioWebu. Myslím si, že už z tohoto samotného dýchá i řekla bych přátelská atmosféra. Tým lidí jsou to na jednu stranu profíci, ale na druhou stranu i velcí sympatiáci, kteří tu práci dělají naplno a s láskou, a tak by to mělo být. Takže tady je tým MioWebu. Jinak tady dole máme ještě kontakt, provizní program, agenturní spolupráce pro média, obchodní podmínky, kariéra a spolupráce, a další aplikace, odkazy do smart emailingu a do FAPy. A pro klienty přihlásit se do zákaznického účtu Webmaster, to už jsme vlastně zmiňovali, nápověda k MioWebu a podpora. A já bych se možná ještě vrátila na ten web MioWeb, protože protože ještě tady nahoře, to jsme v podstatě už všechno probrali, jen chci kliknout ještě na podporu, protože právě tady najdete tu online podporu MioWebu. 90% svých dotazů vyřešíte pomocí této nápovědy. Buď tu máme různé oblasti, kterým se nápověda věnuje, anebo i sem můžeme zadat svůj dotaz, takže by nalezení odpovědi na naši otázku mělo být velice rychlé a jednoduché. Když třeba klikneme hned na to první, chci web u MioWebu, jaký tarif si mám vybrat? A já bych dala, že chci svobodu a nový start. A vidíte, že mi to doporučilo tarif MioWeb Start. Takže podpora je skvělá, jednoduchá, srozumitelná, je poradna na Facebooku, tady jsou právě Webmasters, to už jsme zmiňovali, tady máme tým, takže super. Tady ještě hodně zajímavá ta kolonka prozkoumat, kde jsou funkce, ty už jsme měli šablony webu, editor webu, ale reference a ukázky webu a příběhy klientů, tak tady najdete ještě více ukázek a právě více příběhů konkrétních tváří, které mají s MioWebem nějakou zkušenost, takže pokud by vás to zajímalo a chtěli byste názor od někoho, který opravdu s MioWebem v praxi pracoval, tak je možné se podívat právě sem. Tak, ale my si teď už spustíme tu 14-denní jízdu zadarmo, takže sem dám své jméno, příjmení, e-mail, telefonní číslo.
Tak, vybereme si tarif, tak volím Start MIO Web Start. Instalujeme váš web, než s tím budeme hotovi, podívejte se na video s výzvou a dárkem pro vás, tak se podíváme. Vítejte v testovací jízdě MIO Webu. Jsme David a Martin, zakladatelé MIO Webu, a před 7 lety jsme byli nejspíš podobné situaci jako vy. Potřebovali jsme nový web. Tak báječné, vaše testovací jízda právě začíná. Na váš e-mail jsme poslali přístupové údaje, tak na ty si teď půjdu podívat a zadám je a přihlásíme je. Jinak tady mám přímo i nabídku navštívit webinář. Webinář v 8 hodin večer. Nebylo by skvělé mít nový web do konce týdne hotový? Tak ale už jsem se podívala do e-mailu a klikla jsem na odkaz, takže tady ještě zadám heslo a potom už bychom měli se dostat přímo do MIO Webu. Tak, zadala jsem nové heslo, přihlásila jsem se a jsme tady. Takže abychom se tu jenom rychle zorientovali, tak hned tady mám akce. Převést web na HTTPS, přejmenovat web, editovat web, tak na to kliknu za chviličku. Každopádně, jak vidíte, nemáme připojenou doménu. Pro připojení vlastní domény je potřeba převést na plnohodnotný web. A typ hostingu máme web na zkoušku. Nahoře máme moje weby, vzdělávání, podporu, služby. Když kliknu na moje weby, tak vidíte, že tady máme ten jeden triál. Můžu kliknout na vytvořit nový web, to potom znamená koupit nový web, nějaké další možnosti, například vítejte první kroky s vaším MIO webem, přehrajte si nyní pár krátkých videí, které vás s MIO webem rychle seznámí, kurz web za jedno odpoledne. My se teď podíváme na to, co nás zajímá nejvíc, a to sice na editaci webu. Takže kliknu na editovat web. Tady vidíte, že na nás naskočila nějaká úvodní hra, tak to zkusíme, jdu na to. Tak budeme hrát třeba s Katkou, takže vybereme šablonu Katka. Doplň texty, Katka má velké touhy, změň hlavní nadpis na text, tvořím si svůj svět, tak to zkusíme. Přepiš text na tvořím si svůj svět, tvořím si svůj svět. Výborně, přidej fotky. Přidej druhou fotku vedle té, co už tam je. Tak klikneme na obrázek. Dáme ho sem, nebo spíš přetáhneme ho sem. Položím. Kliknu na element. Vyberu obrázek. Kliknu. Potvrdím. A je tady. Ulož stránku. Tady nahoře ulož změny. Kliknu. A jsme v cíli. 1 minuta. Skutečná zábava a hra začíná právě teď, váš nový web čeká. Takže jdeme vybrat šablonu, což je základní krok, důležitý krok, tak uvažuji, kterou my vybereme. Tak třeba vybereme moderní kavárnu. Vybrat. A jsme tady. Ta úvodní hra byla důkazem toho, že většina úprav na MIO webu je opravdu otázkou 2 až 3 kliků. Jinak v pozadí tohoto nástroje je tedy systém WordPress. Na něm funguje více než 30% webových stránek z celého světa a my ke konci této procházky a prohlídky napříč editací v MIO webu se rychle koukneme přímo do prostředí WordPressu. Tak kde začít? Začnu tím, že my ten MIO web projdeme letem světem. On nabízí neuvěřitelné množství funkcí a věcí, které v něm můžete vytvářet, upravovat, pohrát si s nimi, a není v našich silách vám to všechno ukázat. Takže to budou spíš takové základy. Každopádně, pokud se rozhodnete sami MIO web využívat, tak při práci poznáte, že je tu daleko více možností a příležitostí, než si ukážeme v dnešním videu. A tak doufám, že i když ta naše procházka bude krátká, tak že vám ukáže a přiblíží to, jak prostředí MIO webu funguje. Tak, podíváme se na lištičku nahoře. Tady máme MIO web, tady máme plusko, kde můžeme přidat novou stránku anebo nový článek blogu. Dále tu máme nastavení. Když na něho kliknu, tak tady vidíte nastavení web. Nastavení, základní nastavení, SEO, kódy, affiliate, e-mail, cookie info, ochrana osobních údajů, sociální sítě, pop-up webu. Potom vzhled. Pozadí a formátování, hlavička webu, patička webu, tlačítka webu, vlastní fonty, WordPressový login, šablona webu a import a export webu. A dále propojení aplikací, e-mail marketing, prodej a fakturace, Google mapy, zásilkovna, heuréka, zboží.cz. Potom tady máme přímo nastavení blogu,
základní nastavení, sidebary, vlastní kódy, pop-up blogu, SEO blogu, Facebook atributy, dále vzhled blogu, hlavička blogu, patička blogu, seznam článků. Tady vidíte, že nic nemáme, jinak toto je už přímo prostředí WordPressu. Sidebary a widgety, tak to se všechno vytváří, upravuje zde. Dále kampaně, správa kampaní, vidíte, že žádnou nemáme, ale můžeme přidat novou kampaň. Členská sekce, že kliknu na členské sekce, opět žádnou nemáme, ale jednoduše můžeme vytvořit. A e-shop, vytvořit e-shop. Tak a dále web, blog. Tady máme napsáno, že zkušební verze nám končí za 14 dní, to my víme. A tady toto tlačítko je velice důležité, nebo spíš jedno tlačítko, ze kterého se následně stanou tři tlačítka. Je to totiž možnost podívat se na to, jak náš web vypadá v různých zařízeních. Tady v tomto případě je to počítač, ale můžu překliknout i na tablet. A vidím krásně, jak se můj web bude zobrazovat na tabletu. A tady mám i možnost podívat se, jak se zobrazuje na mobilu. Tudíž si tu krásně můžu ověřit responzivitu. Tady to očičko nám dává náhled stránky. Tady v podstatě jsme stále v tom prostředí administrace nebo editace, ale jak už jsme zmiňovali, i tady ten web vidíme stejně jako návštěvníci, akorát my ho můžeme editovat. Ale kdybychom chtěli pouze opravdu náhled, tak je ještě možnost kliknout na toto očičko a tady opět vidím telefon, tablet, počítač. Takže tady to vidím úplně se vším všudy, nicméně tady kliknu na zavřít náhled a zavře se mi. Každopádně už i při té editaci a úpravě web vidím přesně, jak ho vidí i návštěvníci a to je právě velká výhoda. Dále tady mám můj Mio web do WordPressu odhlásit se, tady mám taky tlačítko do WordPressu, historie uložení, takže vidím, co se děje a také tu lze některé kroky vracet. No a tady velice důležité tlačítko uložit a to vám hned ukážu, jak funguje. Funguje to tak, že když udělám nějakou změnu, třeba sem dám otazník, tak jste si možná všimli, že tady v pravém rohu u tlačítka uložit se mi zobrazil takový malý červený trojúhelníček. To mi značí, že jsem udělala nějakou změnu, která není uložena, tudíž když na to kliknu, tak je to hezky uloženo i s tím otazníčkem a nemám tu trojúhelníček, takže je to v pořádku. Když bych zase něco upravila a třeba projížděla dál, kontrolovala a zapomněla jsem, že jsem tu úpravu učinila, tak mi ten trojúhelníček upozorní na to, že je něco nového, něco neuloženého, tudíž já už vím, že kliknu na uložit a o nic nepřijdu. Tak pro nás je samozřejmě velice důležitý tady ten levý panel. My tu vidíme obsah a potom stránku. Když začneme obsahem, důležité jsou elementy a bloky. Bloky jsou tady tyto části, které vidíte na webu. Tohle je jeden blok, toto je druhý blok, toto je třetí blok, čtvrtý blok a mohla bych pokračovat dál, pátý, šestý. Ty bloky obsahují elementy. Vy si můžete zvolit, jestli ty bloky chcete prázdné, tady se to rozhoduje například podle počtu sloupečků, zkrátka jak to chcete mít rozvržené, a nebo si můžete vybrat z předdefinovaných bloků, takže když bychom se třeba podívali na výzvu k akci, tak si tady můžu vybrat, co by mi vyhovovalo, tak řekněme, že bych chtěla zkusit tady toto, takže si to tady přetáhnu, to je právě to drag and drop, že já přetáhnu, položím a je to velice jednoduché, vidím to jak návštěvníci, jak už jsem tady také několikrát zmiňovala, ta editace je snadná, jednoduchá, velice příjemná. Nadpis výzvy k akci, tak kdybych třeba napsala zajdi si k nám na kávu, vložil by se e-mail, pak by se odeslal, nebo třeba ceník, tak třeba kontakt, dejme tomu například. Zkusíme toto, tak bych napsala kontaktujte, upravíme to, dáme menší, no spíš větší. Můžeme si třeba tady vidíte i vybrat barvu, fontu. Co se týká barev pozadí a celkově hrátek se vzhledem, tak tady se dá říci, že ty
možnosti jsou takřka neomezené, nebo alespoň opravdu si s tím dokážete pohrát, tak napíšeme kontakt. Tak se nám to líbí víc. A tady můžeme napsat třeba v případě zájmu se nám nebojte ozvat. Můžeme dát třeba tučně, opět upravíme. Ještě takhle celé. Můžeme i vybrat obrázek nebo použít vzorek, tak třeba kdybychom použili tento, ten se sem tedy moc nehodí, ale chci vám ukázat, že to tak funguje. A takhle podobně by to fungovalo i s obrázkem, kdybyste chtěli. Takže záleží na vás. Tak nesmíme zapomenout uložit. Takže to jsou ty bloky. Prázdné nebo předefinované. No a elementy. Tak elementy, to je velice důležitá součást, bych řekla takový základní stavební kámen. Tady vidíte všechny elementy, které máme k dispozici. Jinými slovy, jejich moc. Textové pole, nadpis, tlačítko, obrázek, video, galerie, obrázek s textem a tak dále, a tak dále, a tak dále. Takže my si nějaké z nich vyzkoušíme a ukážeme, ale opět není v našich silách si představit všechno. Tak dejme tomu tlačítko. Tak tlačítko třeba budu chtít tady dolů, takže vezmu, přetáhnu, jakmile se mi tady zobrazí tato, myslím, že to vidíte, tu linečku, no, linku, tak pustím a jsme tady. Tak dáme editovat tlačítko. Zobrazí se mi to tady. Tak text tlačítka. Tak například dáme více fotek. A pod text nemusíme, zarovnání necháme tak. A po kliknutí na tlačítko, otevřít stránku, odkazovat na. Tady bychom dali URL, kde by právě bylo více fotografií, ku příkladu, tak velikost tlačítka dáme, aby bylo trošku větší, takže kliknu na velké. Toto volit nebudeme, takže dáme uložit a samozřejmě my tam teď nemáme tu URL adresu zadanou, ale kdybychom ji tam zadali, tak je to v pořádku. A kdybych tady třeba teď dala obrázek, v nastavení elementu nahrajte obrázek, takže bychom dali na editovat. Tady bychom mohli jednoduše kliknout, vybrat obrázek, opět si navolit šířku, zarovnání, popřípadě dát nějaký popisek. Tady si můžete vybrat i akce po kliku na obrázek, že třeba například vyskakovací zpráva, takže se to dá hezky všechno nakombinovat, pospojovat, nadizajnovat a může to být ve výsledku opravdu super web, který návštěvníka bude bavit. Reference. Tady může být zpětná vazba od zákazníků, ceník, odpočet, ten se hodí hlavně třeba pro kampaň. Je tady toho strašně moc a opravdu si s tím můžete pohrát. Ty sociální sítě, sociální ikonky, rozhodně super věc. To nějak nejde. Sociální ikonky, super věc, protože samozřejmě a logicky vedou na sociální sítě. Takže tady můžeme přidávat, dáme si třeba 4 ikonky. Tak tady bychom dali jinou ikonku, třeba YouTube. Tady u třetí bychom dali zase něco jiného. Instagram. U čtvrté zase něco jiného. Spotify. A zase skrz ty odkazy stačí zadat a je hotovo. Je to hezké, funkční, během pár kliknutí. Takže jak říkám, elementů je velká spousta, takže stačí už jen potom si k MioWebu sednout a začít objevovat všechna jeho zákoutí a kouzla. Já vám chci ještě ukázat, že co se týká té responsivity, tak pro každé to zařízení si můžete trošičku upravit, jak to chcete. Samozřejmě nemusíte, ale pokud chcete, můžete. Já když to takhle budu překlikávat, tak vidíte, že pro každé to zařízení to sice vypadá hezky, ale trošičku jinak. Takže například, pokud bych třeba tady chtěla mít ten text menší, tak není problém, můžu si to nastavit. Takže kliknu na upravit, nebo spíš editovat, nadpis. A tady vidíte, že můžu měnit velikost. Takže u nadpisu třeba takhle, tady jsem říkala, že zmenšíme ten text, takže opět najedu si, dám editovat a ano, dá tak. Tady můžu rovnou kliknout na tablet. To dáme třeba takto. Když se vrátím k tomu nadpisu, tak dám upravit.
Můžeme to chtít třeba takto. Takže vidíte, že se s tím dá pohrát i takto přímo na míru tomu danému zařízení. Abychom to shrnuli, tak můžeme říci, že web se skládá ze stránek a stránka se skládá z bloků. Přičemž nastavení vzhledu stránky má přednost před globálním vzhledem webu, když to nastavujeme. A jak už jsme si říkali, tak každý z těch bloků můžeme nějakým způsobem definovat, například barva pozadí a tak dále, a k tomu nám právě pomáhají ty elementy. Jinak tady to nahoře, tak tomu se říká hlavička webu, ke logo, a potom položky, nebo tomu také můžeme říkat menu. A to menu lze udělat i víceúrovňové. A když si jedu takto dolů, tak tady se nachází patička webu. Tak ale když se ještě na chviličku podíváme na tu hlavičku, tak když kliknu na editovat, tak tady vidíte text loga, kafe, v tomto případě je tu zvolena možnost textové logo, můžeme mít samozřejmě i obrázek, můžeme tu navolit font loga, a tady vidíte rozložení hlavičky, je to, opět si můžete vybrat z poměrně velké nabídky, typ menu, můžeme to menu mít třeba takto oddělené, záleží na vás, ty položky v menu takto oddělené, další možnosti a volby, třeba i odsazení, vzhled menu, opět hodně možností, pokročilé nastavení, ale to, co já jsem vám chtěla ukázat, je to, že tu můžete zaškrtnout možnost takzvané fixní hlavičky. Když to zaškrtnu, uložím, tak sami uvidíte, co se stane, nebo spíš, co se změnilo. Já totiž, když teď pojedu takto dolů po stránce, tak jak vidíte, tak my to menu stále nahoře máme. Takže tomuhle se říká takzvaná fixní hlavička. Samozřejmě nemusíte využít, záleží, jaké budete mít preference, jak vy sami budete chtít. Ono se tam potom dá udělat i další nastavení, že když takto jedete dolů po stránce, že se třeba mění barva a tak dále, to potom chce si s tím pohrát. Teď se možná ještě podíváme na novou stránku. Takže když kliknu tady na plusko a kliknu na nová stránka, kdybychom chtěli vytvořit novou stránku, tak například zadám... odkud pochází naše káva. Dále popisek stránky, nadřazená stránka, pořadí stránky, šablona stránky a tak dále, náhledový obrázek. Já jsem v tomto momentě chtěla spíše upozornit tady na to URL. Nám se to URL vytvořilo z názvu naší stránky. Pokud bychom to URL chtěli jiné, můžeme ho mít. Jinak to URL je potom to, co se nám bude zobrazovat za lomítkem. Pokud by vám nevyhovovala tato podoba, která tedy vychází z toho názvu, můžete si nastavit svoji. Tady platí pravidlo, že by to mělo být bez diakritiky a bez mezer. Místo mezer použít pomlčky. Takže já bych tady třeba mohla zadat, káva je láska, dejme tomu, a mělo by to takto fungovat. No a teď na závěr se možná ještě podíváme, jak už jsem avizovala před chvílí, nebo když jsme se dostali na začátku do tady té editace MioWebu, koukneme se do toho WordPressu. Dostaneme se tam prokliknutím na toto tlačítko, takže klikám do WordPressu a jsme tady. Tady se nám v podstatě otevírá zase úplně nový svět a nové možnosti a jak jsem říkala, že předtím to všechno nestihneme projít a nezvládneme to, tak tady to platí dvojnásob. Tady vám ukážu jenom něco, jinak je tady nepřeberné množství dalšího nastavení a dalších věcí, které můžete udělat. Jak jsem říkala, fantazii se meze nekladou, takže tady toto je zase v podstatě obrovské množství možností, které můžete vykonat a prozkoumat. To menu nás tady odkazuje na příspěvky, média, stránky, produkty, e-shop, popagy, kalendář akcí, komentáře, členské novinky, vzhled, pluginy. Pluginy jsou určitě hodně důležité, hodně super, uživatelé, nástroje, nastavení a další možnosti, včetně třeba právě kampaní, členské sekce. No, my se společně podíváme do nastavení a obecné. Jen jsem chtěla upozornit na to, že je dobré si pohlídat nebo zkontrolovat, ověřit, že tu máte správně nastavené časové pásmo. To se hodí hlavně, když potom třeba chcete plánovat zveřejnění článku do blogu. Název webu, tak ten se zobrazuje v patičce plus nahoře v prohlížeči, takže tento konkrétní název webu, který tu máme, rozhodně by nebyl vhodný. Bylo by fajn ho změnit.
Když jsem se teď proklikla k trvalým odkazům, tak tady v podstatě jde o to, jak bude vypadat URL adresa za lomítkem, což jsme před chviličkou už naťukli. Tady můžete mít tyto možnosti. My tu máme už ten, který právě MioWeb i doporučuje, a to je ta možnost název příspěvku. Jak to funguje, jsme si před chviličkou ukazovali. Každopádně toto je opravdu doporučená volba u nastavení trvalých odkazů. Samozřejmě můžete si vybrat i nějakou jinou, ale tahle je obecně doporučována. A jak funguje, to už jsme si tady ukazovali. Jinak, když se vrátím tady k tomu obecnému, tak my máme tu trial verzi, každopádně potom, když máte koupenou, tak by se vám tady měly zobrazovat URL adresy a ty nikdy neměnit. Opravdu vůbec do nich nezasahovat, protože jinak ze svého webu vytvoříte nefunkční web, který se mi nespravíte a budete k tomu potřebovat technika. Tak když kliknu třeba na uživatele, tak tady můžete, tady vidíte mě, a já kdybych chtěla, tak můžu kliknout na vytvořit uživatele a přidat uživatele. Musím vyplnit uživatelské jméno a e-mail, tedy údaje, které bude uživatel potřebovat. Můžu si sem takto přidat například správce webu, to znamená člověka, který mi bude pomáhat. V tom případě, co se týká té úrovně, tak u něho by bylo vhodné nebo nutné zvolit administrátora. Jinak tady prostřednictvím těchto úrovní můžete, řekněme, poskytovat různé úrovně svolení a možností a toho, co ti daní uživatelé můžou dělat. Tedy jak mají nebo nemají svázané ruce. No, když bych se podívala třeba na stránky, tak když bych třeba u této dala odstranit, tak vidíte, že tu mám nově položku koš. Tím chci jenom říct, že pokud se vám omylem stane, že smažete stránku nechtíc, nějakou stránku, kterou vlastně potřebujete, tak ji můžete najít tady v koši a obnovit ji. Každopádně, pokud byste ji tu nenašli, tak potom jsou ještě dvě další možnosti, buď obnova ze zálohy, a nebo potom vytvořit úplně novou znovu. Když bych klikla třeba tady ještě na ty pluginy, tak tady vidíte, že máme plugin anti-spam a ještě nějaký druhý. Tady můžu kliknout na instalace pluginů a vidíte další. Máme editor a jak už jsem říkala, další a další věci. Takže toto bylo velice rychle ze zákoutí WordPressu. Já asi úplně poslední věc, na kterou bych upozornila, když se vrátím do našeho studia, je nápověda. Jednoduše kliknu na otázníček podpora. Tady už jsme byli, ale já jsem se sem vrátila ještě jednou cíleně, protože ačkoliv je MioWeb jednoduchý, velmi intuitivní a k ovládání příjemný, tak obsahuje tolik možností, které můžete vykonávat, že věřím, že tahle online podpora vám nejednou pomůže. Takže kdykoliv budete něco potřebovat, tady byste měli najít odpověď, můžete použít tento vyhledávač a pokud tu odpověď nenajdete, tak kontaktovat podporu, která je skvělá a pomůžou vám. No, a teď se pojďme podívat na nějaké závěrečné shrnutí. Postaveno na stabilním a známém redakčním systému WordPress. Možnost vlastní členské sekce s videokurzem. Velké množství předpřipravených elementů a šablon. Není vhodné, pokud máte velmi specifické požadavky na design či funkcionalitu, protože jste omezeni platformou. Vyšší cena a navíc je nutno platit licenci na každý nový web zvlášť. MioWeb je unikátní platforma na tvorbu webu, jenž spadá do skupiny nástrojů od Smart Selling. Základem platformy je nejznámější redakční systém WordPress, jenž je obohacený o celou řadu dalších funkcí. Ať už chcete vytvořit členskou sekci s videokurzem, budovat databázi e-mailových kontaktů či mít svůj malý e-shop, MioWeb je jedno z nejlepších řešení na trhu. Počítáte však třeba s tím, že cena patří mezi ty vyšší? Co se týká e-shopu, tak my doporučujeme především pro menší e-shopy okolo 50 produktů, i když technicky vzato počet položek není omezený. Jak už jsme zmiňovali, pro každý další web musíte kupovat novou licenci. Služba je kompletně v češtině, což je její velká výhoda. Líbí se nám též možnost celý web exportovat a následně importovat. Tedy ideální pro občasné zálohování webu. Vkládání vlastních skriptů, například Google Analytics, je možno přímo v administraci. Prostředí platformy je intuitivní a velmi minimalistické. Weby stavíte pomocí drag and drop ovládání, předpřipravených šablon či elementů a též pomocí globálního nastavení.
Součástí je možnost SEO optimalizace, metadat a samozřejmě responsivita. Nechybí ani tlačítka pro rychlé sdílení na sociálních sítích a možnost blogu. Jestliže máte na web specifické požadavky a s tvorbou webu máte již zkušenosti, je větší pravděpodobnost, že vám systém nebude vyhovovat, protože je minimalistický a má řadu omezení. Software využijete zejména, pokud máte ambice v prodeji digitálních objektů, blogování či e-mailingu, přičemž nechcete trávit dlouhé hodiny technickými záležitostmi okolo webu. MioWeb si můžete vyzkoušet na 14 dní bezplatně. No a toto je ode mě pro dnešek všechno. Já moc doufám v to, že se vám naše videorecenze líbila a ještě lépe, pokud vám i pomohla. Pokud chcete ještě více informací o MioWebu, ať už srovnání nebo samotnou recenzi, všechny odkazy najdete dole v popisu videa. Zaujala vás naše videa, tak klikněte dole na tlačítko odebírat a žádné naše nové video vám už neuteče. Děkuji za pozornost a budu se na vás těšit zase příště u další videorecenze. Na viděnou.